Stojí na kučenáma, tupá oči. Jajo! Děcko, jo, přijdu všechno a mluvím jak moje Ne, tak to vím, to tu je a ona paní ho v nosičce a já říkám, to je jak Emma. Jo, ona ho měla v nosičce, ale ona jede. To je ale Brutus. Děcko už má ještě ne, ona ho Ale ona měla